Nazdar lidi, další úterý, nazdar další live stream. Jsme tady, já jsem Honza, tohle je Viktor a dneska si budeme povídat o tom, jestli je vhodný přecházet z zaměstnaneckého poměru na volnou nohu. Ty vole, fakt? Viktor se na to ostříhal, aby mu to slušelo, abyste viděli, že se mu na té volné noze daří. Jediné, co se dneska nepodařilo, je propsat do YouTube popisek videa. Viděl jsem, že někteří z vás si na to stěžovali. Já jsem to kontroloval dvakrát a mám to tady správně. Takže to je problém někde mezi náma a váma. Ani ne na vaší straně, ani ne na naší, ale někde mezi. Tak, já jsem si udělal kafe. Já jsem si udělal kofolu. A můžeme se o toho pustit, budeme si povídat. Se na to těším. Kule, teďka jsem se vohl, jak vidět, mám dvě brady. Tak musíš to... Musím zhubnout. Dělej, že jsi trochu nafoukaný a je to. To nepomůže. Ale jsi dobrý. To moc sluší. Jsem se taky mohl ostříhat cokrát. Kdybys řekl... To už bys to dělal. Tak abychom tak spolu drželi tu lajnu, ne? Fule, to už bys si mysleli, že... Tak, bratři v triku, jdem na to. Tady trochu stlumím. Tak, dobrý jak svině. Tak lidi, kdo jste tady všichni? Hele, ještě než napíšete, kdo tady všechno jste, mě fakt zajímá, kolik z vás vidí dobře ten popisek a kdo z vás špatně. Tak napište dobře nebo špatně. A děkujeme. Zdar ze služby PCR, ahoj Honzo, tak ať dneska nikdo nezlobí, ať to máte jednodušší trochu. A jinak... Viktor se přejmenoval, ne, to je přesně ten problém. Zdraví Havlíčku v Brod, vidím David Tomi, nazdar. A nazdar bazar kluci, celý měsíc na vás čekám. Přesně. Já taky, Kamča říkala, Viktor tady nebyl už 2 měsíce, a ona minule byla nemocná, ne? Tak si to nepamatuje pořádně. Jsem tady byl na Silvestra, to jsou taky nejsi. Yeah. Tak, já si vysleču, ať se cítím pohodlně, když už máme zavřený, hele, špatně. Takže všichni to vidí špatně. Takže co, jako co Pavel tam dobrý. A, špatně. Ty vole, tak to, ale jakože, dívej, tenhle nadpis, který mám živě no. Foto a video poradna, tak oni vidí živě Tomáš Greiner, který tady byl minulý týden. Aha. Prostě se to nepropsalo, i když já to mám napsaný správně. Máš to tam napsaný, no. No, je to tady špatně? Nedá se nic dělat. Dobře. Musíte si to domyslet. Tak já tady nechám tu zelenou lištu, ať to jako vidíte, že je foto a video pro nás s Honzou a Viktorem. A přesně to se dneska bude dít. Dneska je blbej den. Proč? Protože přestala mi dodávka. Zas? Už zas, taky na opravě. Už to pan, co se o to stará, tak zjistil, že co to je. Jakože něco s řízením. Já už si nepamatuju nějaký, já bych řekl nějakou kravinu, nějaký díl. 11 000 za díl plus práci mu ještě nevyčíslil. Koukám, že to se vyplatí to auto. To je začátek, ale zase to bude třeba jezdit přes léto a nějak minulý rok. No a, tak jezdíme broukem. Ty vole, a dneska, a dneska se pokazil brouk. Dneska se pokazil brouk, nevodili jsme od domu. Tak jsem si půjčil Kamčino auto a jeli jsme na chatu Kamčiným autem a když se vracíme zpátky, oni totiž tam teď klácí lesy. Ta cesta úplně zabahněná, takže když jedeš, tak jsme projeli. A když jsme jeli zpátky, tak to ukázalo chyba motoru. Protože se něco zasadalo od spodu nejspíš. Tak jsme se dívali. Zničil si tam tři auto. Takže tři auta dneska. Tři auta. Je pěšky, ne? Citra. Nakonec ten Opel Kamčin, tak vypadá, že by to mohlo přežít, jako zhaslo to potom. Tak já si myslím, že se zasadal nějaký senzor. Já zase se to uvolnilo, ale myslel jsem si, že jsem tři auta zrušil dneska. Ty vole. Takže to je můj dnešní den, jo. Jinak vidím Martina v superchatu, díky moc za 50 korun, píše dneska extra, vynikne ta nová hrtěnka, vykoušku, moc ti to sluší. Jak hrtěnka? Moje Ludka je správná. A ty máš výrazný písky, ale normálně. Někdo má, někdo ne? Jakože... Ne, ta červená je dobrá. Já si myslím, že to je dobrý. Já jsem chtěl nastavit žlutou dneska za nás a i do proužku, ale pak jsem si říkal, že to... Nebudem to přehánit, tak ty už nejseš tak moc jenom Nikon. Ne. Ty už jsi všechno. Můžeme i zajít tu modrozelenou. No, to není ničí, ne? To nemá ani Panasonic, ani Sony, ani Fuji. Takovou divnou barvu. Ani Canon. No, to je naše barva. Tak. To je dobrá barva. Ahoj Honza z Českého Krumlova, vidím skvěle, výborně. Petr Hrovžek píše, že to vidí dobře, Lubomír taky dobře a Tibor taky dobře, tak to je dobře. A rovnou Libor otevírá. Čau kluci, zdravím z Krušných hor, mám dotaz, fotím krajinky. A mám D7500, je to dobrý, nebo mám vzít radši D610 s Nikonem 1835? Děkuji. No, já si myslím, že z toho člověk vymlátí v podstatě dost podobné věci na krajinku. Že ta 7500 ten čip nemá o tolik horší. Rozlišení to má stejný, takže pokud na to 7500 mám hodnej širokáč, tak si myslím, že ve výsledku to tak jo.
Hele, než se pustíme do všech těch otázek, co nejspíš přijdou během dnešního večera, já to chci vidět, ty. Hej, já mám plnou hubu špagety, ještě, já jsem teď dojedl špagety. Nebo když to byla snídaně, nebo večer? Oběd, ne, oběd. Kdybych po tobě prskal sýr nebo špagety, tak se omlouvám, já tě potom očistím. Když nebudeš blit, tak to nevadí. Jaký to je? Co? No, mi chodí do práce. Po 16 letech. Jako uvolňující. Ale nestíhám zatím pořád, jako. Zatím nestíhám, za ty dva dny jsem nestih udělat ty věci, co by ležely, tak aha, jako. A tak je to. Není to divný, jakože nemáš zmatek v hlavě, že ráno bys chtěl do práce a pak si říkáš tyhle. Tak jako podvědomí to tam máš, že jako se stresuješ, v neděli jsem se stresoval, co musím všechno stihnout, že jo. A pak si říkám, ty to můžu dělat i v pondělí, že jo, takže jako. A furt čekáš na to, až bude trochu víc volná. No, tak to bude chvíli trvat, ale včera jsem šel třeba spát už jak normální člověk, jako před půlnocí třeba. Houby, no. Takovýho tě neznám. No, tak jako. Takže teď už nebude mi nikdo svítit na chatu. Stával jsem o 6 a mě nějak blbne chat na Facebooku, ty nevím proč. Mě to píše, že vypadává. Možná jsi tam moc aktivní. Mm. Což mi připomíná, že dneska v noci vypadl mě internet o půlnoci a do půl šesté do rana nejel. Co jsi dělal? No, seděli jsme tady s Kubou, čím měli jsme na sebe. A furt jsme dávali F5, F5. Když jste čekali, že vám, že byste se vyspali, tak to? Ne, nám se nechtělo spát, my chodíme spát ráno a nás to potom přestalo bavit, ale na Google, když ti nejde internet, jestli to znáš, když zmačkáš mezi nich, tak to začne. Ne, tak jsme hráli, kdo udlá větší skore. To bylo dobrý. A se ti člověk v 11 hodin nemůže dovolat, vole. No, ty jsi mi ráno volal. No, ráno, v 10 nebo v 11 jsem ti volal. No, to já jsem zjistil, když jsem se probudil ve 2. Takže tak. To jsem zjistil, až to zjistil. Mě totiž vždycky všichni volají dopoledne, ale tam. No, ty jsi, jak, to je, kdybych to komunikoval s Australanem, vole. Ale kdybys napsal SMSku, tak to mi pipne, ale volání mám vypnutý. Ne, tak to zase nebylo tak důležité, abych tě musel budit, tak já jsem si říkal, když to nevezmeš, tak spíš, jo. A ty jsi mi právě ráno, když jsme se potom spojili, když pro mě to bylo ráno, pro tebe ne, tak ty jsi mi nabízel, že bys mi prodal 750, že máš na krámě. A já jsem hned potom vlastně posílal těch 11 a něco tisíc za ten můj díl do auta. Aha. Tak si říkám. Takže foťák se ještě. A tak ono bude zase další nějaká. Já vím. Tak moje 750 musí počkat. Mě se teďka hromadí. Jo? Budeš to jako lopatou přebírat. Teďka tam mám dvě, přijde mi třetí. Tak je, a já jsem zase poslal nějaký do světa, tak já se otočím. Lidi Viktora, upgradujou. Viktor, je hůř slyšet, otočím na tebe mikrofon trochu. Já se trochu přitulím. Já totiž hučím moc. Tak. Dobrý, teď už to bude dobrý. Já se stiším trošku. Máš takový profi mikrofon. Jo, já se stiším ještě muziku trochu. A už mi píšou lidi i na Facebooku. Honzo, chyba, špatný popisek. Ale já s tím nemůžu nic udělat, já to tyhle nepsím dobře. A mě to bude srát teď pořád, navždy. No, co se dá dělat? Chceš, abych ti četl rovno dotazy, nebo jim ukážeš, co jsi přivezl? Tak jak chceš, můžem začít. Že ukážu, co jsem přivezl. Mně se líbí všechno. Jo? Jo. Tak já začnu třeba tady tímhletím, to je taková největší zábava. Vá, fuj, počkej, ty, tohle máme nějaký strašný režim. Star Wars lepší režim. Ale třeba tady na ten režim, ukáž. Uh-huh. No to má totiž moc režimů. Tak já bereš. Tak. Co to je, kde jsi to vzal? Hele, to jsem normálně vzal od Focus Nordicu. Což je dovozce prodejce techniky, velký evropský, a já od nich beru spoustu věcí. Oni dělají třeba zastoupení Samyangu, nebo dělají zastoupení Lexaru, a nebo třeba Hahnelu, co tam máš tu nabíječku, mm-hmm, a spoustu dalších značek. A teďka tam mají nově v nabídce tady tyhle ty trubice, LEDkový, RGBčkový od Nanlite, se ta značka jmenuje. Je to nějaká čínská značka, mm-hmm, ale je dobrý to, že oni vlastně, že jo, oni projedou veletrhy, povybírají věci a pak to sem začnou dovážet, ale jako prostě distributor, takže na to drží klasicky dvouletou záruku pro koncáka, není problém to reklamovat. A většinou, když něco vyberou do nabídky, tak jsou to docela dobré věci. Mm-hmm. Takže tohle je takováhle trubka, dělá, tohle má označení Nanlite Pavotube 15C a pak dělá ještě 30. Takže to je těžké, tak. A ta je ještě myslím dvakrát tak dlouhá, ta 30. A je to klasický buď to bílý světlo od nějakých 2,7 po 6,5 Kelvinů, takže docela slušný rozsah. Mm-hmm. To je tady vlastně teď majka jsme v nějaký barvičce. Má to samozřejmě nastavitelný výkon. Nastavitelný barvičky. Dívej, úplně jsem jak ten z... No. Má to vestavenou baterku, píšou, že vydrží na plný výkon nějaké 2,5 hodiny, mm-hmm, k tomu síťový adaptér.
a kromě toho, že teda umí kompletní RGBčko, že jo, tak to má spoustu ještě dalších různých speciálních režimů, jakože policejní auto a takovýhle blbiny, co tyhle ty světla mají, dají se spojovat dohromady. Jakože jak spojovat dohromady? Že jich propojíš kablíkem několik a pak vlastně jedním ovládáš všechny. A musíš je propojit kablíkem? Musíš je propojit kablíkem, anebo se k tomu dá pak to koupit ještě nějaká Bluetooth sada. Jasný. Jo, ale vlastně dá se to, že s tom můžeš vlastně vyskládat velký panel. Mhm. Jo, mají k tomu takový, teďka nevím, jestli jsem ten držáček vzal, nebo nevzal. Vzal. Mají, to se mi líbí, jak mají udělaný držák na stativy, že to je takováhle obýmka. Aha. Kterou tady člověk cvakne v prostředku té trubice. OK. A má to na stativu, protože spousta těch světel má závity na kraji. A když to máš pak na stativu třeba takhle, tak se ti to vylamuje, převrací a tohle je super, že si to máš do těžiště. Takže to je takový pěkný řešení. Naštěstí někdo přemýšlel tentokrát. A dokonce k tomu mají tady přes takovýhle podobný bazmeky. To ti ještě ukážu. Udělaný i... Vzal. Že nacvakneš na konci takovýhle držáčky se suchým zipem na tu trubku. OK. Jo. Šup to tam gramlavý ručičky trošku. Nebudu tam dávat oba, jasný. Když to podržíš, tak mají udělanou klapku nebo voštinu. Takže jo, to na to je, prostě, jo. Na ty sucháče to jenom v rychlosti ukážem, že jo, takhle to tam naplácneš, nebo naopak, jo, na sucháč, blem, a funguje to jako klapky. Jasný. A nebo mají stejně udělanou i voštinu, takže se to světlo dá modulovat a je to strašně jednoduchý. Jo, tohle je klasická voština, takže pak má člověk jako směrovaný zdroj světla, ale je to strašně viděli jste to, strašně jednoduše udělaný. A stojí ta trubice v koncovce nějakých 8,5 tisíce, takže není to úplně zadarmo, ale zase není to úplně šíleně drahý, protože jsou na trhu i trubky, které stojí. Jak jsi to vypnul? Tady je vypínač. Jsme na druhé straně někde. Tak, teďka jsme, co jsme vypli. Jo, my jsme vypli ten, přepli jsme si. No. Hej, mají to celkem solidně udělaný. No. Jsem to tady chtěl někde nechat svítit. Hmm. A jaký to má kde baterky? To má integrovanou baterku. Jo. A víš, vydrž z hlavy? Sáhli 2,5 hodiny. No, nevím, když jsme uměli už vybit to, ne. Aha, my jsme si uskloumili, víš? Mm-hmm. Takže tady... No a je tady vzadu display. A tady jsou vypsaný... Na tom stranu to vypadá dobře. Tady jsou potom, to mají vyjmení, takže tady jsou vlastně všechny ty režimy vypsané vzadu. Mm-hmm. Jo, takže tady no, nadíš tam takovou barvu, jak mám tam? Zkusím to. Tak jo. Já se zatím podívám. To, tak to zapnem. Tak. Čau Vojto, vítám tě a čau Dominiku, taky tě vítám. Petr se ptal, kolik to stojí, to jsi říkal, že 8,5 v koncu? 8,5, tady tohle je menší, jo. Tak. Andrý psal 549 dolarů. Aha, je to ta barvička. Je to zelený. Já ještě nějaký. Jsem si vymyslel na tvé kraviny, že? Jsem si vymyslel, no počkej, já musím vylazit. Jsem svý. No to má... Enter. Viktor má světelný meč. Já ho tam chytím, nekroutím. Mm-hmm.
Lidi, my se vám budeme hned věnovat, já jsem konsternovaný. Vzal mi do půjčovny a tak asi dal, že aby to vypadalo. Svítí docela dost, takže se to dá použít pro natáčení, pro focení, pro svícení. Dá se to nás samozřejmě půjčit i koupit. Tak, teď budeme reálně zjišťovat, jak dlouho to vydrží svítit. Jak to bude dlouho svítit. Krásně. Třeba to svítí jako prase. No, svítí to hodně. Jako, tom, že jo, je to samozřejmě dražší než Jumbo, ale zase je to prostě, je to výkonný. No. Tak jo, třeba to za to stojí. Možná si to od tebe někdy počím. Co to máš? Tohle. To je dobrý, to od Sirpu, což je v podstatě, myslím, že australský nebo novozelandský výrobce pohonů, ale i filtrů. A tohle je vlastně hlava, která umí panoramu a zároveň umí naklápění. A je to seskládaný, to je zajímavý, že to vlastně je to takový přenosný. Si to povolím. Tak. Že tohle máš vlastně jako kdyby jednu. Tohle je jedna motorová jednotka. Co to umí? Která umí otáčení takhle, že jo. Okay. A stejná druhá motorová jednotka je dole. Mm-hmm. A tím pádem můžeš kombinovat pohyb. Otáčíš mm-hmm. a naklápíš. Okay. A máš to vlastně v rámci jedné aplikace, kde mm-hmm. můžeš oba dva ty pohyby kombinovat. Mm-hmm. Takže to, když použiješ jenom jednu tu hlavu, tak to můžeš dát na jakýkoliv stativ a můžeš dělat panoramatický snímky, že jo. A buď toto má modul mod pro timelapse, takže se to vlastně potočí, zastaví, mm-hmm. přes kabelík ti to pošle, udělá fotku, zase se to potočí, udělá fotku, nebo to můžeš točit průběžně. Jasně. No a tím, že tam máš tu druhou hlavu, tak ta lensta umí to stejný, ale v tomhle tom směru. Mm-hmm. Že jo? Takže pak to můžeš kombinovat. Mm-hmm. Otáčet a naklápět. Jo? Okay. Podle toho, jak to umístíš, tak s tím můžeš blbnout. Jo? Třeba takhle. A můžeš to naprogramovat tak, aby se to jakože... Jo, ty pohyby se dají skládat, tam to programuješ v té apce, každý ten pohyb zvlášť a můžeš si tam dát prostě i průběh, že to nemusí být jako stejné rychlosti, mm-hmm. jo, můžeš zvlášť tam prostě jako lineu, odsuť jako stupňů a pak si můžeš třeba to prohnout, takže on se ti začátku točí rychleji, pak pomalej. A je dobrý, že to vlastně můžeš rozebrat, jo, jak jsem tady sundal ty, a to moc dotažený. Já nebudu bojovat, to je zbytečný. Prostě když to chceš nosit, že jo, sundáš jednu hlavu, sundáš druhou hlavu mm-hmm. a máš to železo, takže to zbalíš jako docela dobře do baťušku. A vydrží to nějakých 15-16 hodin v timelapsu. Takže se s tím fakt dělá jako dlouhatánský záběry, má to integrovanou baterku, nabíjí se to. A teď cena, ta bude určitě hrozná, že jo? Tyjo, já myslím, že ta jedna hlava stojí kolem 5-6 tisíc. Okay. Ale já ti to z hlavy neřeknu. A tak nabíjí se to doma přes USB-Cčko, takže to může mm-hmm. být i z powerbanky. No to je dobře. Je to fakt jako jednoduchý to. Já to mám doma i v kombinaci s malinkým stolkem, mm-hmm. že na to posadíš a můžeš na produktovku, dáš vlastně timelapse video mm-hmm. a pak máš otáčení věcí. Jasně. Takže tohle je taková zajímavá hračka. Za kolik strávu tebe půjčit? Já tam mám... Tyjo, to vychází asi 5 kilo na den. A mm-hmm. pak tam mám ještě další. A to je vlastně velká hlava i s pojezdem, jo, takže to se dá pak ještě i na pojezdy a zároveň tyhle. A mám tam i tady tyhle. To už by se mi líbilo, všechno dohromady. A pak jsem sebou ještě vzal, protože se nám pomalu začíná blížit
léto. Já si myslím, že Valentín. A ty vole, co? Jo. To úplně neprožívám. Vzal jsem stejný výrobce, sýr. Dělají variabilní ND filtry. Takže je to vidět, ono to nebude vidět, ono je to, i když to máme to, ale jo, dívejte. Mm-hmm. Vidíme to. Opravdu je variabilní, to jsem nečekal. No. Dělají je ve dvou intenzitách. Mm-hmm. Jeden je, myslím si, kolik to tady je, jeden je 5 až 10 clon, tak jako označený jako dark, a druhý je 1 až 8,5 clony. Mm-hmm. A dělají je ve dvou velikostech, 82, a je k tomu takhle vždycky pouzdírko s redukcema, a druhý je 67 a zase redukce na tři závity dolů. A co to kluci zkoušel, třeba David Kašpárek na to dělal nějaký test, tak říkal, že to má úplně minimální barevný posun, nedělá to kříže, takže to je jako jeden z nejkvalitnějších filtrů, co jako testoval. Jako lepší než VF foto. Mělo by to být lepší. Je to dražší, ale říkal David, že to z toho, co zkoušel, tak by to mělo být tak jako fakt top. Okay. Takže to teďka plánuju pořídit do půjčovny. Mm-hmm. Teďka mám tady ten demo vzorek, ale už jsem to u kluku objednával. Jak vyleze trochu slunko, jak ani potřeba NDčko, jak je potřeba si baterka. Ale pře NDčka se docela půjčujou. A k tomu ještě od Manfrotta zajímavá věc, že máš vlastně takhle magnetický. Jo, už to taky dělá Manfrotto. No, to dělá F-Foto, Manfrotto to dělal dávno, akorát tohle je vlastně univerzální vlastně systém, který namontuješ na jakýkoliv filtr a tohle dáš na objektiv. Takže jakýkoliv filtr, jakýkoliv značky, můžeš přes ten kroužek tam dát. Jo. Což zase pro filmaře může být dobrý pro, prostě když potřebuji rychle měnit filtry. Jediná nevýhoda je, že to nejde použít na úplný jako širokáče, protože přece jenom ten objektiv nabíde tady asi o 6 mm. Jo, ale když někdo používá prostě filtry, NDčka, nechce používat třeba variabilní, chce vyměnit, tak vlastně si hodí tady na ten magnetický kroužek na objektiv, tohle si hodí na ty filtry a může předsvakávat jeden filtr za druhým, anebo zase ten vario prostě rychle sundat. Mm-hmm. Jo, takže to je v podstatě praktická věc k těm filtrům. Mě by hrozně zajímalo, jestli se spavil už ten nadpis. Časem zjistíš. Takže to jsou teďka novinky poslední, co jsme pořídili. Přičemž teda objektiv už máme půjčovně 7800. Já jsem se 80. Já jsem si říkal 7800. Já už z těch nikonářských čísel se pominut, jo. Zapálím. Takže, si, vadí ti to. Vadí. 780 už je v půjčovně. Už byla. Kolik máte kusů? Máme jeden zatím. Jeden jenom. Tak ale pro začátek. Tak teďka je mimo sezonu, já počítám, že v sezóně se jako 2 až 3 určitě uživí, možná i víc, ale hlavně ono jich moc není a co nám přišli, tak už se prodali a na další čekám, už jde teplivě čekají lidi. Mm-hmm. A ohlasy jako velice pozitivní. Jo. Já se moc nedivím. Já o té 780 co taky přemýšlím. Se tam podařilo ještě prostě vylepšit ten chip, já jsem si s tím hrál. Chtěl jsem teda do JPEGu přes hravy, jsem z toho zatím nesrsal. Protože v Lightroomu neotevřu a když to nemám porovnání, že jo, jako v to. To vždycky ale, trvá celkem dlouho, tak 14 dní, 3 týdny to trvá, ale když jsem zkoušel jako reportážně RAVy na ISO 50 000, tak si myslím, že jako bys to normálně pro web mohl v klidu použít jako reportáž. 50 000. Jo, fakt se to posunulo jako o dost proti Sense 50 se určitě jako Sense 50 se dal tak jako 12 000. A proč mi nabízíš Sense 50? Já ty vlastně, jo, ty jsi na mě hodnej, ty víš, že mám rád staré věci. Máš rád staré věci, jo. Že jo? Jo. Staré věci a prachy se u tebe nikdy neohřejou, tak. Takže si myslím, že jako co to teďka brali dva kamarádi svadební fotografové, vyměnili za Sense 50 a oba dva jako spokojení a další fotograf taky má ode mě a taky jako psal, že super, a další lidi už na to čekají a takhle jako, myslím si, že ten foťák se jako povedl a pokud někdo chce zůstat u zrcadlovky a u Nikonu, tak je to celkem jasná volba, jako co se týče inovace. Já bych si tu 780 chtěl půjčit a zkusit s ní video, jak si to bude stát oproti Z6, to by mělo být vlastně na stejno, no. Já tomu furt nevěřím. Jediný rozdíl je v tom, že Z6 má v tom videu ještě stabilizaci. Jo. To je jako, pokud někdo dělá vyloženě video, tak pro něho je jako ta Z6 lepší, že jo.
Protože má stabilizaci a navíc... Počkej, ze čestka má i biška. Ze čestka má i biška. No, i biška má. Fakt? A teďka mám v půjčovně už ten kus i s tím otevřeným mravem. Už to někdo vyzkoušel? Ještě to nikdo, u mě to ještě nikdo nezkoušel. Ono se to stejně ještě nedá někdy zpracovávat pořádně. Já si myslím, že, no, že to je ještě problém, ale to je jenom otázka času. Jo. Takže já jsem vzal ten set, vlastně, který Nikon dělá, že tam máš... Máš to s tím kufrem takovým? No, s kufrem a s klecí od Small Rigu, takže je to vlastně... A s tím Atomosem, že jo, Ninjou, který k tomu potřebuješ, abys to zpracoval. Takže je to vlastně celý set, takže když to někdo bude chtít pro video, tak to prostě dostane kufru s baterkama, s klecí, karta, s kartou, a, nebo s diskem, že jo, a s tím Ninjou, takže vlastně kompletní set pro video. Což dneska je to vlastně paradoxně, se Nikon, tady tenhle ten set je jeden z nejlepších videosetů, jakých je, že to je takový, že před rokem vlastně byl Nikon v videu nejhorší. A během jako jeden model, tady ta spolupráce s tím Atomosem a dneska vlastně ve full frame videu není moc lepších jako variant, jo. Samozřejmě z Panasonicu leze video jako zajímavější, ale třeba Canon nebo Sony vlastně takovýhle video ve foťáku nemají. A oni to doženou. Jasně, to je právě vidět, to, že jo, že si řekneš, ty vole, jako Nikonu ujel vlak a přijde jeden model a úplně se to přelije, že jo. Mm-hmm. Teďka Canon, že jo, vydal tu 1DX3, že jo, a tam je video úplně jako brutálně nabušený, jako na... Ale foťák. Strašně omezený. No je a není, že jo, tak záleží, co od toho chceš, že jo. Jo, ale je tam pětkáčko, i když prostě s nějakýma omezeníma, že jo, což ve foťáku žádný jiný není, že se to tak jako, tak vlastně, ten rozdíl mezi tím, jestli ten výrobce je jako top a to je jednoho modelu, že to je takový jako Blbý akorát je, že se prostě bude dělat pořád strašně moc nových těl a ty musíš pořád všechny kupovat. Ale tak ono, já si myslím, že to taky tak nebude, jako, že vlastně, si třeba vemeš, tak teďka tu Nikon tu 750 nahrazuje po nějakých 5,5 letech, což jako dřív prostě byl ten cyklus 2-3 roky a jako dneska už je to prostě zase standardně, ještě Sonka to hrne hodně rychle, Fuji na teďka chystá, ale to už jako často třeba opravujou modely, které se úplně nevyvedou. Ale jinak ten cyklus se jako protahuje, jo. Když vezmeš, tak 5D4 od Canonu je na trhu už taky 4 roky, myslím, no 3 roky, jo. Že to není takový ten úprk těch před těma 10 rokama, že jo, že každý 2 roky model a ten předchozí byl na vyhoření, protože ten rozdíl byl strašně velký, že jo. Lidi, já jenom vidím, tady mi píská telefon, že si objednáváte u mě na e-shopu. Mockrát děkuju, že přispíváte na opravu auta, moc si toho vážím. Na to padly všechny peníze, co jsem měl ještě bokem. Vždycky, když něco našetříš, tak ti to zežere auto, vole. Jo, ale ještě, že tak, jakože kdyby jsi zavolal včera, že máš 750, tak asi bych se nechal překecat, vlezel bych toho a rozbil by se mi auto a byl bych v prdeli. Tak já bych ho od tebe zazdal zpátky, vrátil bych ti lové. Ty jsi hodnej vlastně. Každopádně jsem chtěl jenom říct, že dneska jsem měl dobrou náladu, tak jsem na e-shop nastavil trochu vyšší slevu, tak pokud chcete, tak běžte shop.janzemanek.com. A zadejte slevový kód živě, já tady mám dokonce tlačítko, stojí když značknu tlačítko. Tam píše, že to stojí 549 doláčů, to je... Já si myslím, že našel tu větší. To bude asi ta větší, no, protože ta menší, to by bylo moc drahý. Jo, to bylo k tomu světelnému meči, co znamená svítí, koukám, nebo tyči, nebo tubě, nebo co tady. Tady tohle je 15, tam to bude cena za tu 30. Jo. Hele, tak já tady přečtu nějaký dotazy, jo, protože jsme se jim moc nevěnovali, moc jsme se na ně nedívali. Tak, jinak hezký video s tou modelkou v tom ateliéru. Dominiku, díky moc, vy co jste neviděli u mě na YouTube, tak jsou, tak je tam nějaký nový video, co jsme fotili v ateliéru to Story. Byl v ateliéru Story. Měl jsem holku, kterou jsem nikdy nefotil, byl jsem s Panasonicem, se kterým jsem nefotil, bracha natáčel na druhý Panasonic. No, to viděl jsem, to jsem neviděl. No, nevím. Strašně moc novinek. Musím se podívat. Tak. Ano, výborně, tohle potřebuji do služebního auta, píše Honza. Ten blikající policejní mod, jo. To by si měl, mě by se hrozně líbilo, kdyby dělali něco, co si na sebe můžeš nalepit a svítilo by to takhle. Že bys chodil a svítil bys. Tak to si můžeš LED proužky koupit, já jo. Já vím, ale já chci, aby to někdo udělal pořádně. Tak, kde to jde koupit? U mě. Fotory.cz. U mě dodám, není problém. Svítí to parádně, je to pravda. Bude to mít Viktor na shopu. Já to nemám na shopu, protože na shopu mám akorát, zatím, protože nemám zatím e-shop, mám akorát bazár, ale prodávám to. V podstatě ale... všechno, co dodává Focus Nordic, tak já od něj vyberu věci, takže není problém napsat maila, pošlu cenovou nabídku a dodám rád. Viděl jsem ale, že jsi někam dával
článek, co kam budeš směřovat s půjčovnou a že jsi tam psal, že na novém webu budeš mít nějaký shop, který ale nebude tak rozsáhlý, že tam dáš jenom ty... Teďka dělám na novém webu, na nové půjčovně, až bude část půjčovny, tak bych tam chtěl udělat nový bazár a pak bych chtěl udělat e-shop a chtěl bych to pak propojit jako ideálně tak, aby když ta věc prostě bude v půjčovně, bude na bazaru, bude na e-shopu, tak aby si mohl vybrat. Měl jsi to půjčený, hele dobrý, lezu na e-shop, koupím si to, lezu na, hele super, je to na bazaru, jo, takhle, takhle to přeskládat, no ale samozřejmě to není prostě věc, kterou člověk dělá hnedka, tak teďka mám, teďka musím začít plnit novou půjčovnu vlastně produktama znovu všechno, tak počítám, že tak na měsíc práce, jako, než to tam člověk všechno přemlátí, jo. Hodně štěstí s tím. No to bude strašný. Nepotřebuješ ještě nějakého brigádníka. No. Tady určitě minimálně 370 lidí tady, kteří by chtěli. To si musíš udělat zrovna tohleto asi sám. Jako jo, pak kdyby někdo chtěl, tak budu potřebovat udělat popisky třeba k věcem na tom, na půjčovně, jako protože to je... A můžou se ozvat na e-mail, jo. Info, zavináč. Já když zavináč. Budu potřebovat, tak já vypíšu nějakou, jo, dobře. Nějakou soutěž. Škoda. Mohli jste mít výhodu, máte prd. Používám konkurenci Yongnuo IN360, který tady mám taky, ale ono to nesvítí tak moc. No, je menší, no. A nemá jako to tolik vychytávek a nemůžeš si zvolit saturaci a, no, a tak. Jako to Yongnuo určitě není špatný, ale je to podstatně menší trubka, že jo, takže ono je to... Je tam asi jako miniledek, nebo jsou slabší, no, nebo něco, no. Je tam miniledek, no. A není k tomu ten, ty barn doors, jak tam, jo, ty klapky a to. No. Jak? Komáři, a myslím si, že to máš... Saturaci nemůžeš nastavovat, ne? Nemůžeš. Ne. Tam jako si můžeš v každé té skupině těch barevných ledek akorát zvolit intenzitu. No, když to tady se dá vlastně měnit ještě ten podvodstín, takže se vlastně dá kompletní jako spektrum, jo, barevný. Hele, Kuba spíše, dneska jsem s těma čudlíkama kroutil dobrý 2 hodiny. S kterýma? No asi na tom, ty... na tom, jo. Jo, Kuba jsi, jo. Ahoj Honzo a Viktore, mám Sony A7 II a k tomu Sony F50mm. Při ostření na kontinuální autofokus objektiv tak jako pumpuje. Čím vyšší clona, tím více. Je to normální nebo to je vlastnost objektivu? Díky. Já bych řekl, že u toho objektivu a u toho foťáku to asi nebude úplně nic jako nenormálního. No. On ta A7 II, ten kontinuální autofokus nemá úplně jako ještě ideální a ten objektiv taky jako není, ale třeba tomu objektivu pomůže A7 III nebo A9, tam prostě ostří líp. Jo. A je vlastně v podstatě to je nejlevnější soňácký objektiv, jaký je, no. Takže ono to... Takže je to spíš vlastnost. Já bych řekl, že to je na tom fotě, ale je to spíš vlastnost. Nemusí, no, se bát, že má něco rozbitýho. Škoda, že? To bylo lepší. Dobrý večer ve spolek, kolik to koštuje, to jsme říkali, to bylo 8,5. Konsovka je tam 8,5, jo. Ale Lukáši, a potom Nordic píše, světelný meč, teď utržený sluchátko, to je nějaký filmový speciál dneska? No, je pravda, že to je právě od Bacháše bez tebe. Jo. Tak Dominik píše, koupil jsem presety, tak to jdu zkoušet, jestli mi budou sedět na fotky. Dominik využil moji slevy z živáku ještě dřív, než byl živák. Ještě než jsme začali, tak už jsem tam viděl objednávku s kódem. Je šikovnej. Já jsem mu to psal, je dobrý. Tak, kolik stojí ten variabilní ND filtr? Tyjo, já si myslím, že kolem 5000. Teďka z hlavy to teďka nedám. Ale... To je o dost víc než VF foto. No VF foto stojí 3,5 asi. No dobře, no. Co říká Viktor na Laovu 15mm f2? Neměl jsem ho v ruce, takže nedokážu. Laovy jsem, s těma jsem nikdy nefotil, nemám je v půjčovně. Mám, teďka se mi na to někdo ptal, no. Já mám Sigma 14-1.8, takže pro mě ten objektiv už jako nemá smysl ani pořizovat, protože tam si jako v ničem už nepomůžu. Samozřejmě ta Laova je levnější, že jo, tam stojí něco přes 20, myslím. Ale... Ty Laovy se hodně v zahraničí používají v low budget filmování hlavně. Tak oni jsou manuální, jako jsou tam zajímavý ohniska a jsou tam dobrý ceny, no. Jsem viděl na těch pokytkách, že to má strašně moc lidí. Hele, Jirka píše, pozdě, ale přeci, Viktore, přeju ti do tvýho podnikání všechno nejlepší a Honzíku, konečně jsem se stal tvým hrdým patronem a chtěl jsem ti poděkovat za tvoji tvorbu, jen tak dál, pánové. Jirko, klaním se a děkuji. Jsi nejlepší. Nadpis se neopravil, když si zkusím otevřít stream znovu v novém okně, tak je nadpis pořád špatně. Ale ve všech náhledech odběru i notifikacích je to správně, takže lidi klikají na správný nadpis, tak aspoň že tak, uf, hurá. Čau Honzo a Viktore, mám Sony A7, to už jsme, ne, A7 II a 50-1.8. Chtěl bych objektiv, co bude spolehlivěji ostřit při slabém světle na koncertech a v klubech.
Je Tamron 287528 OK, nebo radši světelný pevný sklo? Jako 2875 je dobrý objektiv, používá ho kvanta lidí, těch objektivů se vyrábí o 10 000 měsíčně snad, když je Tamron hodil na trh. Není to úplně super rychlý objektiv, ale na koncertech zase jako není potřeba, aby to bylo nějaký extra rychlej. Teďka jde o to, jaký tam máš, co to je za koncerty. Na koncertech musí být super rychlej, ne? A když jsem fotil vždycky ty metaláky, tak... A teď on ten metalák stojal na místě. No ale kývá hlavou. Dobře, a to je furt ve stejné hloubce v ostrosti. No nahoře je tady a dole je tam, takže no, co se mění pořád. To je jako pohyb. Proti tomu, proti sportu nebo tak, jak je to furt pomalý. No, dobře, spíš ne. Jako blbý, že na, záleží co na koncerty, jakože když jsou to koncerty někde veliký, tak to máš nasvětlený a je tam světla dost, mm-hmm. Že jo, a nemáš problém. A když mm-hmm. Je to koncert někde v nějaký ponorce. A píše kluby, no. No, jak v klubu, tak tam je jako člověk rád prostě za každý tohle a pak je lepší mít nějakou 1.4 sklo, protože jako pamatuju kluby, tyjo, kde jsem fotil s 51.4 na 1/60 vteřiny a ISO milion, jo, protože tam prostě svítily dvě bludičky. Přesně. A teďka je aspoň dobrý, že se nehulí, že jo, protože já si pamatuju. Ne, to bylo lepší, protože to dělalo ty efekty. No to dělalo ty efekty a na druhé straně, já pamatuju třeba Mejdlo v Brně, nebo co to bylo. A tam bylo tak zahuleno, že jsi tu kapelu neviděl ze 3 metrů, že jo, protože tam jako, to se šel ven nadechnout. No. Takže, jako v klubech, to, ale to zjistíš jednoduše, že jo, vemeš si tam to, co máš, 51.8, uděláš si tam pár fotek a vidíš, co ti vyleze prostě za ISO na tu clonu 1.8 a jestli prostě můžeš zaclonit na 2.8, že jo. Když zjistíš, že ti vyšlo ISO 2000, no tak když zacloníš na 2.8, tak budeš mít 4, 4.5. A teďka musíš říct, jestli to bude ještě dostatečná kvalita nebo ne, že jo. Pokud ti vyleze rovnou ISO 4000, tak 2.8 objektiv je k prdu, protože na ISO 8000 už to nebude koncertovka, ale rozšumovka. No. Mám variantu přejít na D780, nastavit ISO 50 000 a klidně můžeš mít objektiv zacloněný na 16. A tak jako on ta A7-2 má to jako dobrý čip, taky zvládne vysoký ISO, ale potom už prostě ztrácíš ty detaily, protože navíc, že jo, ty fotky z těch koncertů jsou většinou jako kdyby podexponovaný, že tam je málo co korektně exponovaný a v těch stínech pak ten šum strašně leze. No. Kluci, když mám stabilizovaný čip na Z6C a stabilizaci v objektivu, která stabilizace funguje? No, jak je to se Sigmou, to je dobrá otázka. Ale zjistíš to jednoduše. Stabilizace v objektivu dělá hluk. Když tam dáš ucho, tak uslyšíš. S Nikonama udávají, že to funguje tak, že vlastně se ty stabilizace sčítají. Mm-hmm. Nebo nesčítají. Ona prostě... Že jo, v tom čipu je 5osa, v objektivu je 3osa a ono vlastně to bere tu 3osou z toho objektivu a ty další 2osy to bere jako kdyby ten z toho čipu. Mm-hmm. Ale jestli to funguje se Sigmou, jak má Sigma moc dobře napsaný ten jako jo, ten firmware, jak to funguje, ale to je poznat nejlíp tak, že si k tomu v objektivu dá člověk ucho, že jo. Prostě ta stabilizace klasická optická je slyšet, to se prostě pohne. A navíc jako u optické stabilizace je víc vidět takový to při namáčnutí spouště, to trhnutí. Mm-hmm. Protože to vlastně jako naběhne, že jo. A když máš prostě obraz, tak on se takhle klepe. Jo, když tohle ti takovej velký skuk ti ta stabilizace na tom čipu neudělá, protože ten čip se tak rychle nepohne o takový kus, že jo. Já dodej vědět, mě zajímá no. Potom. Ale... Většinou se to prostě kombinuje a třeba u Olympusu, tak tam se to vyloženě jako sčítalo. Tam se dali se stabilizovaným objektivem, protože snad 8 EVček navíc. Jako. Ale tam je zase výhoda toho malinkýho čipu, že jo. Čím je menší čip, tím se ten obraz prostě líp stabilizuje. Proto dneska nejlíp vystabilizuješ video na GoPročku, že jo, ještě softwarově, ale prostě na tom malinkým obrázku, jo, nebo na mobilech to taky jako... Když je to softwarová stabilizace, tak ten efekt se projeví mnohem líp, než na těch velkých čipech, no. No ale tak víš, jak to funguje v GoPro, ne? Oni mají... No tam je nějaký senzor, ne? Který to... Který zapisuje to, jak to zapisuje. No. A pro ten malej čip to prostě to... Jo. OK, dobrý, jedeme dál. Daniel, na portréty i reportáže... Na portréty a i reportáže pořídit Sigma 35 nebo rovnou 50? Já jako 35 na portréty osobně moc nemusím, jako mně to přijde hrozně široký, jako, že to není portrét, ale je to spíš na celky, anebo s tím člověk udělá jako i těch pár záběrů, jako, že jo, občas fotky z nahledu, anebo tak, ale
Podle mě jako pěkný portrét s 35 je problém, protože to fotíš z blízky a ty holky jako celá nechce a mají za mě prostě deformovaný v obliče. Takže já bych jako kompromis volil určitě 50. Pokud člověk není u té reportáže, ale limitovaný místem, že jo. Já bych řekl 35 na reportáž a 85 na portrét. Jako. Mm. Prostě to je klasika, s tím se dá odfotit de facto skoro všechno. Tak Jarda, teda Andrej odepisoval Jardovi, že je ve foťáku, ta stabilizace. Ale to neberu to jako platnou minci. Určitě třeba 82 stovky, vím, že ta jako Nikoňácký, tak ta stabilizuje, protože je tam prostě ten motor, jako ta stabilizace slyšet. Zdar hoši, pozdravuju z Prešova, mám Sony A7 III a na tom sklo Tamron 17-35-28-4 DIOSD. Přemýšlím to trochu vylepšit, ale na GMK nemám. Máte nějaký návrh? Přemýšlím nad sklem od Canonu 16-35, fotím krajinu, dík. Jako 16-35 od Canonu, tak záleží která, ta dvojková už je docela slušná. Nebo může být zajímavá jako Sigma 14-24-28, akorát pokud používá filtr, tak tam je jako vyjde dráž ten adaptér. No. A opticky ten objektiv skvělej. Ale jako 16-35-28 určitě není chyba. Jako. V bazarech se dá kolem 20, podle mě pořídit 25-20 tisíc, tak nějak stává. No. Tak jo, Miroslav Tudla, radost. Zdravím, mám taky otázku. Plánuju přechod z D750 na D780 a k tomu nový typ Tamron 24728G. Myslíš si, že ostření je kromě ohledom? Jako vzhledem, no, jako ostření ve videu, no. By měla být lepší, když je to hybrid, na rozdíl od D750. Určitě před D750 má ostření přes čip, jako přes live view, strašný, že jo. To je prostě technologický... Nevím, neskoušel jsem. No, ty jsi netočil nikdy video. Jo, ale ostřil jsem manuálně. Tam v podstatě na 750 se přes live view ostřit skoro nejde. Takže tam jako rozdíl určitě bude velký. Já jsem se díval, teď zrovna dneska, jak měl ten internet v noci, tak jsem se zrovna díval, co jsme natáčeli všechno na 750. To bylo tak hezky, sice úplně rozpadený, ale tak hezky. Jsem měl nostalgický chvíle. Ohledom je vzhledem, jo? Ohledně, jo. Že ostření ohledně videa. Aha, jasně, chápu. Dobře, děkuji. Koukám, že jsi zdražil předplatné na Patreonu. Už dávno. No to je relativní, nebo zazlevnil, že jo. Když měl někdo 20-dolarový, tak teďka má jenom 5. Je to tak, všichni prostě... Mně se třeba nezměnilo. Jo. Jo, mám furt stejně. Děkuju. Ale je to lepší, pro mě to je určitě lepší a spousta lidí mi psalo, že z toho taky jako mají radost, že to je plně lepší. Hmm. Tak, jedem dál. Kdo je ten pohledný mladík vedle Honzy? Nevím. Dámy a pánové, to je Viktor Schulz. Mladík nevím, vole, za 4 dny mi začíná střední věk, vole, nebo od kolika to je. Tak... Od kolika je střední věk? Já nevím. Kolik je 30? 30 už mi nebude, vole. OK. Za 4 dny, jo? 8. dneska je 4. ne? No tak všechno nejlepší, ne? Ti potom popřeju. Otázka na Honzu, bude teda Bambousek nebo ne? Bambousek nebo ne? To je jméno, to znamená, že jsem... Možná slíbil, že ho pozvu, nebo ne. Zatím jsem s Peťou Bambouskem vůbec nejednal, pokud si dobře pamatuju. Víš, co fotí aspoň? Netuším. Zvířátka. Wildlife. Dobře. Fotil s Canonem, teď fotí s Olympusem. S Olympusem, dobře. Lidi mi posílili celkem dost jako návrhů na různý hosty. Peťu zná toho, Ondra Uhlíř, takže ten jako, oni spolu jezdí pravidelně na nějaký akce. Aha, OK. Měl bych ho pozvat, jakože bude mít o čem povídat. Je to zajímavý fotograf, jo? Určitě. Je to jeden z nejlepších wildlife fotografů u nás. No. A bude sem chtít jít? Jo, to nevím. To je jako, že jo, já myslím, že on snad bydlí někde v Čechách, v Praze, takže on je to trošku z ruky. No. Dobře. Lukáš zdraví ze Slovenska, zdravíme na Slovensko. A Štěpán píše, že ta 50 od Sony se fakt nepovedla. To ostření hrůza, radši 85 nebo 55. Na té, třeba na A9 se ta 50 ostří v pohodě, na A7 trojce docela slušně a na starších Sonkách ostří hrozně. Tam je prostě vidět, že ten objektiv potřebuje lepší tělo, proto aby to fungovalo. Ale já ho mám v tom svadebním setu na A7 trojce a lidi jako říkají, že v pohodě, na svatbu prostě to stačí. Ale na těch starších Sonkách to ostří hůř. No.
Sasa Hlucka píše, zdravím z Brna, nedávno jsem objevil tenhle kanál a je to super, dobrá práce, dobře jsi udělal, že jsi objevoval a objevil. Nic lepšího se mně stát nemohlo. Tony píše, ahoj Honzo, mám Nikon D5300 a k tomu objektiv 18-140 a dostal jsem nabídku fotit svatbu, ale nevím, jestli je to vhodná technika na svatbu a jestli bych si měl něco říct. Takhle, nic bych si radši neříkal, osobně, pokud nevím, jestli vhodná to vhodná technika na svatbu to není. Jako teďka, tam je strašně záleží, co ty lidi očekávají, jako. Protože já dneska už bych nešel na svatbu s jedním foťákem a už bych, a když už bych jako šel s jedním foťákem, tak aspoň jako měl něco v záloze, něco, co má třeba aspoň jako slot na dvě karty, ale jako to SDčko 18-140 v místnosti je úplně k prdu, takže pokud třeba s tou 5300, tak si k tomu aspoň půjčit tu 18-35 Sigmu 1.8, s kterou se dá prostě nafotit reportáž v interiéru, protože 18-140 ze světelností, kolik to má, 4 nebo 4,5 až 5-6, prostě v interiéru se nedá, s bleskem to zabije. A jako jestli je to tak, že mu kamoš řekl jako pojď, udělej nám pár fotek, tak bych si od něho určitě nic nebral, řekl mu situace, nepočítej s profi fotkama, jdu tam, to může se stát, že ti nic nedám. Pokud to někdo jako bere jako zakázku, tak bych tam s tím letím prostě nelezl. Mm-hmm. Jako druhý nebo třetí fotograf, ale jinak je to na puser. Protože pokud ty lidi očekávají, že ty fotky dostanou, tak se jim taky může stát, že s touhleto výbavou, když bude hnusný počasí a bude to v interiéru, tak nedostanou nic, protože ta foťák od ISA, nevím, 2,5-3 tisíce, bude šumit jako prase. Hele, tak možnost je jít za Viktorem, půjčit si kus nějaké lepší techniky a poprosit toho kamaráda nebo toho, od koho tu zakázku třeba, v fotkách máš. Aby zaplatil to za půjčku. Jo, a je to vyřešený. Bude mít trochu lepší fotky, ty si vyzkoušíš něco novýho. To zní dobře. Jako může, hlavně může být ten problém, když ten člověk jako řekne, pojď nám nafotit svatbu, ty řekneš jasně, jasně, on má nějaké očekávání jako výsledku, ty mu to pak jako nedodáš a on je to třeba kamoš. A už to pak není kamož, vole, a zažil jsem to taky, jako jo. Že několikrát, že lidi prostě dostali ze svatby jako fotky od fotografa, i když prostě ho dostali jako na doporučení, nebo někdo jim ho dal jako třeba jako dárek, pak zháněli jako fotky po svadebčanech, protože to prostě stálo za totální houby. Je. A když takhle nafotí někdo v rodině, vole, tak je to na to, aby se jako rád do smrti na sebe koukali. Do smrti smrťoucí! Tak, ahoj, dneska trošku později, ale přece jenom, jak se dneska máte, chlapiska? Tak já jsem dneska zrušil 3 auta a ty? Já jsem nezrušil nic, ty vole, doufám, že žádný auto nezruším. A já za to trochu nemůžu, asi trochu. Ne, já za to nemůžu. Nemůžeš za to. Ale máš se dobře. Mám se dobře. Vypadáš tak odpočetě, jak jsi. To úplně nejsem, ale. Já vím, že ne, já si to tak jako představuju trochu. Že jsi na volné noze, tak budeš trochu odpočetější, si říkám vždycky. Jo. Nemusíš jít do práce. No nemusím, ale musím stávat, no. To musíme všichni. Musím s dětma. Ahoj, dneska, dobře, zase jdem pozdě. Nazdar kluci, co si myslíte o Sigmě 35-1.2? Podle mě je to nádherně ostrý. Je. Yeah. Nádherně. Podle mě je to je tak moc ostrý, že to je až ostrý, moc. Je to strašně, jako je to brutálně ostrý. Má to pěkný bokeh, je to hrozně velký. Já jsem od tebe měl 35-1.2 na ten Panasonic. No. Já jsem se zrovna právě díval na fotky a říkal jsem 35-1.2, doprve, co to byla tak Sigma. No. To bylo ostrý jako Panasonic. Na tom Panasonicu mi to přijde jako ještě rozumný objektiv, jo. Protože ten foťák je obrovský a to. A když to dáš na Sonku, tu stoňáckou, ty vole, tak to je prostě tak jakoby nepoměr. Ale já myslím, že Boris Stojanov s tím zrovna fotívá a to. A ještě pár lidí jako značení, jako je to fakt jako brutálně ostrý. Otázka je, jestli to při těch reportážních fotkách jako za to stojí, při tom jako za tu hmotnost, kterou prostě sebou nosíš, jo. Mm-hmm. Jestli to někdo ocení. Ale věří, jako budou někdy aplikace, kdy jako člověk fakt bude chtít na plnou díru s tou minimální clonou a jako velký třeba tisky. Tak jako opticky, co se týče ostrosti, to je určitě jeden z nejlepších objektivů. Kolik ta Sigmička tak koštuje zhruba? Něco přes 30 tisíc. To není to hrozný? Není to tak strašný. 35 a 30, něco takového. A může být zajímavá pro video, protože má clonový kroužek velký, jo, manuální, takže jako je to určitě zajímavý objektiv. Ale říkám, na Sonku mi to přijde prostě poměr tělu, jako na reportážní spot to prostě není. Jako.
chtěl bych si půjčit 780 no. A na to tuhle 35. Tam nedáš. Nějak to skonvertuje. To nejde. Nejde to. Mm-mm. Je pro bez zásadovky. Nic to tam prostě nenacpeš. Takže Z6 jedině. Na Z6 narveš tu soňáckou přes adapter. No. Vemeš soňáckou 35, dáš tam ten techár 2mm adaptér a na Z6 to dáš. Mm-hmm. Dneska jsem koukal, že teďka někdo dal na trh adaptér na kanoňácky FEčka skla normálně na Z6. Mm-hmm. Takže v podstatě jako na Nikon Z by měli zadaptovat vlastně úplně všechno. Já čekám, kdy udělá někdo adaptér na ty nový kanoňácky RF skla, které jsou jako výborný. A pak budeš jako na tom Nikon fakt jako nahrnout všechno. Mám taky tu 50, píše Martin Běhal od Sony a nejradši bych se toho zbavil, ostří to hrozně. Tak to kluci nahaš to na barazár, on to zase někdo koupí. Viktor to koupí. Ne, já mám dvě a třetí už nepotřebuju. Hele, Jirka ještě tady píše, jinak Honzo, cca půl roku jsme si psali, půl roku zpátky. Jsme si psali a říkal si, že natáčíte s Jakubem video o nožíři. Jsem kovář a nožíř, co občas fotí a velmi by mě zajímal váš výsledek, lze ho někde vidět, děkuji. Jirko, k vidění to ještě není, ale je to téměř hotový, my jsme totiž si dávali mezi tím natáčením pauzičky, aby se tam ta práce posunula a Kuba mi ukazoval, to bude dobrý video jak prase, Kuba mi ukazoval, co má už postříhanýho, to bude takový krátký propagační video, ale bude to dobrý jako prase a až to bude, tak to nejspíš budu všude propagovat. Protože se mi to fakt moc líbilo, že to Kuba udělal fakt brutálně dobře. Kdybych měl natáčet jako Kuba, tak natáčím pořád. A stříhat. A barvit. jakubvichta.com Filipe, ten Tamron je bombový koncerty lowlight v klidu, dobře, když už jste sem taky, tak cože? Když už jsem taky, tak se tě, Viktore, zeptám. Názor, teda nároz, na Canon 77D na Wildlife. Nebo mám koupit 90D nebo 7D2? Tak ono to bude fotit se všema s těma foťákama. 7D2 je jako superový foťák. Prostě odolnej, jde se snímku za vteřinu a přece ten čip už je starší. Jo. Takže jestli je to wildlife, jakože wildlife někde v lese s teletem, tak tam už bude prostě problém hodit jako vyšší ISO. 90 je z toho samozřejmě nejlepší, ale s tou 780 jako taky určitě fotit půjde. Nebo s 80, jo. Už. Jako určitě to s tím fotit půjde. Okay. Honza Korous, milý policista, psal, sorry, musím letět pomáhat a chránit, mějte se a dobrý světlo. Nejspíš někdo začal zlobit. Nejspíš. Jinak to nebude. A potom ještě Jirka psal, že ahoj chlapi, jak vidíte vývoj a zlepšení ohledně dynamického rozsahu čipu na full framech. Dokážete říct, čím pak to, že Canon je v tom nejhorší a trochu na to prdí? Jsem kanoňák. Já si myslím, že vývoj na této technologii čipu už je na stropu a už to nikam posunout nepůjde. Jako zásadně a už se to taky moc neposouvá. No, Canon má svoje čipy, svoji technologii a má nějaký limity, že jo. I když jako ono jako nejhůř jako je, na druhé straně jako 5D4 má dynamický rozsah nějakých 13,6 EVček nebo 13,5 a Sony má jako 14,5, jo, takže jako ten rozdíl zase není tak dramatický a myslím si, že u většiny fotek už tohle člověk jako nepozná. Jako třeba 5D3, tak ta měla ještě nějakých 11,5 EVčka, tak to už jako... 16. To už je... Otázka, jestli to ve 14-bitovým RAVu bude 16 EVček udělat vůbec. Přece musí, když jsme se o tom bavili, že? No, to nemusí, no. Jako každopádně teďka se to už v podstatě u nových modelů skoro neposouvá, jo, když se podíváš. Tak v podstatě ty nový čipy už mají nárůst toho dynamického rozsahu úplně minimální. Jo. Podle mě to prostě ten čip je na technologickém stropu a podle mě všichni výrobci pracují na tom, aby vymysleli jiný čip, jinou technologii, aby to mělo Bayerovou masku, aby to mělo v podstatě i třeba to, co se používá v mobilech, když ti část čipu jako kdyby bere jednu expozici, část druhá, a nebo pak může pomoct, pokud dokážou ti výrobci zvládnout jako opravdu rychlý vyčítání ze snímače. Jo, kdyby jsi vyčítal třeba ten snímač za
tisícinu vteřiny, tak vlastně stihneš na čas pětisetinu vteřiny udělat dvě fotky. A každou uděláš jako jinak posunutý a okamžitě to složíš, jo. A tam ještě daleko nejsme, ne? No nejsme, ale tohle je jako podle mě budoucnost, jo. Něco takového, jo. Když to vyčteš prostě za ty data za strašně krátkou dobu, tak budeš moct udělat třeba během jedné fotky 10 snímků a posuneš ty. A pokud bys tohle dokázal udělat, tak i s mobilem uděláš fotku jak zrcadlovku. Protože ten mobil bude mít nekonečnou, nebo ne nekonečný, ale bude mít prostě plný dynamický rozsah. Jo? Protože uděláš prostě, odfázuješ si to, na, uděláš pět expozic a... To je dobrý, vlastně to by dřív než na foťácích by to mohlo být u kamer. No, protože... já si myslím, že první to bude u telefonu, protože tam má malinký čip. No, a nebo už třeba před x letama, před 15 letama, nebo ještě díl to je. Fuji měla 12 megový čip, který buď fotil normálně, a nebo měl fotit tak, že fotil na 6 mega, ale ta půlka měla jinou jako expozici. Aha, jasně. Jo? Jo, chápu. Jako kdyby si posunul jako ISO a udělal ti většinou vždycky. Takže myslím si, že tímhletím směrem se to musí posouvat, protože z toho normálního čipu, tak jak se používá, bez nějakých takovýchhle Wi-Fi kundací, už podle mě víc nedostaneš. Jo? Kdyby to šlo, tak by někdo víc dostal. Ale ono vidíš, že vlastně se ti výrobci dostávají někam do stejného bodu. A... Já bych zastavil rozlišení a přidával bych dynamický rozsah teď. To by se mě líbilo. Já říkám furt, mě by se na reportáže líbilo, kdyby někdo udělal zpátky foťák s 12 megama. Ale díky tomu by to prostě zvládalo vysoký ISO, vysoký, měl by to velký dynamický rozsah a mělo by to velkou barevnou hloubku na vysoký ISO. Napiš to Filipovi Bartákovi, no. To napíše do Japonska. Jenže dneska čteš diskuze a lidi píšou, že 40 megový čip je málo a pak se jich zeptáš, jako kolik dělají fotek. A ne, ty fotky stejně končí, ty dneska 99,9% fotek končí na webu, že jo. Ti stačí jako blbej jako 2 mega, že jo. Protože se podíváš Instagram, kolik to má rozlišení, to je 700 na cosi. Jo, a na Facebooku... No tak oni budou přidávat, no. No nebudou, protože ale... kam by ty data spaly. Budou, když se to všechno zlevňuje pořád. No. Sony za to může, za všechno může Sony. Jo. Ahoj kluci, prosím o radu, Nikon D750 nebo Sony? Nikon, fotím portréty. Sony A7R2. Jako 750 je za luxusní peníze, jako R2 je dobrý foťák, na druhé straně... To je přesně, využiješ těch 42 mega, jo, pokud jo, tak si vem R2. Jako, já mám pokud... komple jako prase, a když jsem fotil ten Panasonic, který má, teď si nespoň 40 něco. No, tak je to strašný, to zpracovat. To se nedá, to trvá. A to jako 750 je nová za dobrý prachy a bazarový jsou... Ty vole, realitní makléř, Martin Halámek. Martine Halámku, ty máš hodně dlouhý ten nick. To se, ani se mi to nevlezl tam do toho filmu. Ale díky za odběr. Pro mě, no. Já jsem tě přerušil. Mě to vidí. Každopádně ty foťáky jsou jako... Ta A7 R2 je možná i o fous lepší foťák. Takže je to o tom vibrací systému. Jak si vybrat objektivy, že jo? Jako jo. To není jenom... Jako na Sonku je třeba na portréty výborný 85-8, na Nikon taky. Co dalšího k tomu? Asi nic dalšího, nepotřebuješ si jenom portréty. V podstatě ani nic nepotřebuješ. Jo, a teďka jde o to, jestli využiješ těch 42 mega, jestli na to máš kompl, jo, na čem to budeš dělat. A jestli se ti bude retušovat všechny ty pupinky. No, to je další věc. A pak oni se třeba lidi koupí takovýhle foťák, co to zpracovat na notebooku a zjistí, že ten notebook to prostě nezvládá. A už se to pak leze do peněz jako v dalších ohledech. Jo. Na to je potřeba bacha, protože těch 40 mega je, nebo 42 mega je jako dost velký, jo. Když se fotí do RAVu, tak... Tak Libor tady má další dotaz, potom dáme pauzu, jo. Libor píše, Honzo, teda Viktore, který ten širokáč by byl vhodný k té D7500 na krajinku? Dík, Libor. Já si myslím, že tam je výběr celkem velký, jako jo, že neuděláš určitě chybu ze Sigmou, s 10-20, s Nikonama, tam je ta 10-24, ale i Tamron dělal nějakou kaplast, má 10-24, myslím taky. A tyhle ty všechny širokáče jsou slušný. I Tokina 11, 20, 28, jo. Vybrat si teď ten širokáč, na který jde nasadit filtry, ale já si myslím, že teď na ty desítky, jedenáctky ty filtry nasadit jdou. A ty objektivy jsou všechny slušný. To jsou těž objektivy, které se dělají hodně dlouho, ty širokáče, a ti výrobci už to mají prostě v té druhé, třetí generaci zvládnutý tak,
že jako to bez problému ten čip ukrmí, jo. Tak, milé děti, je vás tady 420 teď a my vás odsoudíme k tomu, že se budete muset kouknout na pauzu. Já se musím vyčurat. Pokud se díváte živě, za 10 minut jsme zpátky, pokud se díváte ze záznamu, tak záznam tady končí a zbytek tohohle záznamu můžete vidět, když se podíváte do popisku videa, tak tam to přesně bude napsané, ještě díky Darius Korosi za odběr. Já vám do chatu hodím ještě jednou odkaz na můj e-shop, kde je dneska mega super extra to sleva. To přepínání. Jsem si koupil s takovou krabičku. To máš nějaký nový král? To ukázal nějakou chybu teď, proč to ukázal chybu, zmáčknu to ještě jednou. Ukaž, bude tam zase chyba. Ne, už se to odeslalo. Yes, já ti to potom ukážu, to dělá to všechno. To máš nějaký to stream deck? Stream deck, tam si můžeš zvolit, co to má dělat a on to dělá. Makra si tam navolíš. Těch. Na jedno kliknutí a je to. Tak. No, to je asi úžasný. A já mám na tebe nachystané ještě otázky, které mě zajímají, které potom probereme po pauze, tak se na to moc těším. Tak. Chceš jim ještě něco? Dočurat. Běžte taky. Jde taky.